Zdravím všichni u Rázná pevností a vy byste fakt opravdu chtěli vidět, jak to nakonec dopadlo, či skončilo? Tak, to se na to společně podívám. Takže jo, vás asi všechny zajímá, jak vlastně dopadl nakonec spor mezi mnou a Ruminem. Já jsem tak nějak jako hodně dní už přemýšlel a spíš jsem přišel na to, že vlastně mi ani tak nevadil ten člověk jako spíš někteří lidi, kteří psali nesmyslné blbosti. Protože nepoznají rozdíl mezi kopírováním a inspirací. Protože inspirace je, když třeba vezmete podobný žánr, třeba někdo točí trosličníky, vy natočíte taky, ale nazvete jinak. Ale tam byl tehdy problém ten, že vlastně Roumin nazval to video stejně i s názvem jako já a i stejně s tím obsahem. To mě nejvíc asi vadilo. A jako takhle, jo, abyste si nemysleli, že moje nějaké youtuberské války trvají týdny nebo podobně, tak tahle válka už byla delší dobu, začala vlastně kdysi k únoru, kvůli bejvalce, protože jsem se s ním kvůli tomu pohádal, protože jsme oba dva měli nějaké odlišné názory a tak nějak celkově prostě, bylo tam pár věcí, hele, obě dvě strany jsme prostě dělali chyby a takové, no. Tak vám to řeknu. Vliv, jestli se budu bavit s Ruminem nebo nebudu, to na tento vlogovací kanál naprosto nebude mít. Tam nespíš o ty Minecraft fanoušky, mě prostě došlo mi, fakt před pár dny mi došlo, že vlastně nejvíc trpíte vy fanoušci. Protože si třeba přejete, abych vydal video s Ruminem, to je to, ty vole, stojím na mraveništi, ty vole. To je to mraveniště, ne? No zpět k mé myšlence slova, co jsem chtěl říct. Podle mě nejvíc trpí vždycky fanoušci, když jsou nějaké youtuberské války. Když takhle představíme, tak my youtuberi jsme něco jak generálové a vy fanoušci jste naše armáda, jo, když takhle představím. A myslíte si, že generálové chodí do první linie bojovat ve válce? Rozhodně ne, sedí si na prdeli a koukají se, jak padají jejich vojáci. Přesně tak to bylo, protože mi odcházejí odběratele a zbytečně jsem takto přišel o fanoušky, což bylo úplně k ničemu a nežádoucí. Co jsem tímto videem chtěl říct? Nechci, aby nadále trpěli fanoušci a celkově jsem zjistil, že youtuberské války jsou naprosto k ničemu a že to ničemu neprospívá, že daleko lepší, když si své osobní věci a spory člověk řeší někdy mimo YouTube a netahá to sem tady za váma na YouTube. Ano, má to třeba zhlédnutí a takovéhle věci. Je to sice fajn, ale potom v dlouhodobějším měřítku, když odjedou fanoušci, tak to potom prostě ztrácí na tom významu. A akorát zbytečně přijete o fanoušky a chudáci fanoušci musí trpět váš spor s YouTuberem prostě. Úplně zbytečné jako. Chápu, když někdo třeba točí nekvalitní content a vy na něj uděláte reakci a řeknete prostě na něho se nekoukejte a fanoušci jsou s váma, je to dobré. Ale jakmile se prostě hádají prostě youtubeři jen kvůli blbostem a tahají do toho vás fanoušky nějak extrémně, tak to stojí za houby a chápu to. Takže, abych to takhle zhrnul. No a vyhlapil jsem myšlenku, odblokoval jsem si většinu youtuberů, které jsem si v minulosti zablokoval. A šíleně tu dneska fouká vítr, ty kokos. Chtěl jsem vám udělat krásný video zvenku a vítr to takhle kazí, no to snad ne, hele. Žádný vítr to tak nebude kazit. A akorát větru neporučíš, no. No, musím začít zase točit doma, i když tyjo, teďka jak je horko, tak to je prostě nepříjemné, jo. Venku vám štěká nějaký pitomý čokl, prostě nějaký pes, prostě huf, huf, huf. Furt jdem štěká, ne? Já se zavřu okno, protože se tam vdusnu, jak úplnej vocas, prostě dusnu v teple, v pokoji, v létě, jsem prostě zavřený kvůli psovi, jo. Potom, já nevím, tam začnou kopat něco, předělávat barák u sousedů, tam se něco děje, kam si ty vogo, radši vypadnu do přírody, přijdu do přírody, a co se stane? No tak šlapnu do brameniště, tady fouká vítr, že jo, ale tak teď už to celkem ustalo, tak je to fajné. No, nicméně, chci říct tohle, nechci, aby fanoušci nikdy prostě takhle nějak trpěli extrémně. Mám rád radši, když všechno je v pohodě a ty youtuberské války jsou naprosto zbytečné, aspoň pro mě mi takhle přijdou. Takže z mé strany, maximálně, když se budu někdy do někoho pouštět, tak to bude fakt jako výjimečně, když to bude hodně oprávněné. Pokud to budou naše osobní spory, tak ty rozhodně na YouTube tahat nebudu. S Ruminem jsme v pohodě, ať si každý točí, co chce, nevadí mi to už nějak a byl bych rád, kdyby se to neřešili. Ano. Když jsem teďka říkal v tom posledním videu, jak byl spor pevnost versus Ruminem, že ho nesnáším vyloženě, jo. Ale není to úplně pravda, spíš nesnáším ty hloupé komentáře některých lidí. To spíš nesnáším. Nevím, jako takhle. Uvidíme, jak se všechno bude vyvíjet. Možná s ním opět zase začnu natáčet Minecraft.
nějak prostě rozumně, ať to není úplně totální cringe, ale nevím. Důležité teďka, že chci pozvednout tento kanál pevností a začít utočit nějaký fakt lukrativní obsah, prostě nějakou kvalitku a budu rád, když mě budete sledovat. Takže kdo souhlasí s tím, že války jsou zbytečné, napište jim to do komentářů a pokud se vám dnešní video líbilo, prosím zapojte na like, odběr či sdílení a nezapomeňte, nejvíc válkami trpíte vy fanoušci, takže tak. Takže jo, užívejte krásných slunečních dnů a zatím ahoj!